Rádi vás tady vidíme, milí rodiče, prarodiče, sourozenci, všichni, kteří jste přijali pozvání od našich malých divadelníků z divadelního kroužku, divadelního tábora 7 dní. Děti si pro vás připravili 4 divadelní představení, na kterých pracovali v průběhu celého týdne. Potom, až skončíme, tak si můžete na stěnách prohlídnout. Námět Pravěk jsme napřed zpracovávali tak, že jsme byli ve Věstonicích podívat se v muzeu, kde se děti něco dozvěděli o té době. Potom si sami vymysleli své příběhy, sepsali si je. A další dny jsme na nich pracovali tak, že si je rozkreslili do těch klíčových scén. To jsou 4 filmy, které máme na stěnách. A nakonec z toho vznikly ty divadelní představení, které vám teď zahrají. Všichni byli strašně moc šikovní, i ti nejmenší prcci, předškoláci, kteří tady dneska s náma jsou taky. Ti velcí zase pro změnu pomáhali s něma. Takže byla to úplně úžasná skupina, která společně pracovala celý týden. Děti byly strašně hodné, takže opravdu vám doma nekecali, když říkali, že jsme se na ně ani moc nezlobili. Rozjídení teda byli až dneska trošku, ale to bylo proto, že jsme nebyli moc venku. A jenom jsme tady zkoušeli a připravovali ty představení. Takže já je semka pozvu, aby se vám přišli představit. Děti využili všechno, co se dozvěděli i v těch příbězích. Zapracovali to do toho, o tom, jak se lidi oblíkali, jaké měli zbraně, co jedli, co vyráběli, čím se živili. Takže z toho si můžete všimnout i na těch kulisách, i potom v těch příbězích. Já bych si pozvala první skupinku s příběhem Pravěk, aby si přišli připravit rekvizity s režisérkou Luckou a zahrají vám ho Míša, Páťa, Peťa a Kubík. Mezi Pálavskými vrchy žila jedna rodina. Jednoho dne bylo parné léto. To je horko. To je horko. Můžeme jít dneska k řece. Tak dobře, ale dávejte si pozor, ať se neutopíte. A tak se část Lupy vydala k řece. Když došla k řece, začali plavat, sákat se, ochlazovat. A jak plavali, v tom jeden z nejstarších z nich něco viděl. Tam je naposvěcený mamut. Pojďme se na něj podívat. Něco jsem našel. Co to je? Musíme to dát nějaký šamanu. To je zvuk šarozubého tygra. To je nebezpečné zvíře. Musíme ho zabít. Tak si lovci vzali své zbraně a vydali se na šelmu. Nejmladší z nich vylezl na vysokou skálu a lovci mezi tím zahnali šelmu pod skálu. Z níž nejmladší z nich na ní začal házet kamení. Dokud šelmu úplně neuvěř. Lovci dole šelmu dorazili. Mrtvou šelmu nakonec odnesli do vesnice.
je dobře, že té šelmy jsme se zbavili. A můžete se radovat, že ta šmelma je pryč z našeho světa.